Pojďte přenést váhu na pravou nohu. Touhletou nožkou půjdeme dozadu. Propneme kolínko, postavíme ji na špičku, hlídáme propnuté koleno i té stojné nohy, pokládáme patu, přenášíme pomalu váhu, protahujeme achilovku, přenášíme váhu dál a zase vyměníme nožky. Na špičku, na patu, propnutá achilovka a zase přenášíme váhu zpátky. Perfektní. Chyby, které nejčastěji děláte. Pojďte si dát jednu nožku směrem dozadu. Tak, výborně. Nedbáte potom ve finále, až je ta nožka postavená úplně až na patičku. Nedbáte na úplné protažení, bývá tam ta nožka pokrčená, tak. Musíme pořádně dotáhnout a zároveň i tato nožka potom bývá pokrčená. Nehlídáte si osy těch chodidílek, bývají někdy hodně vytočené nebo naopak vtočené.